sestavy chceme použít i jeden díl vícekrát. První možný způsobem je vložit do sestavy požadovaný počet daného dílu a každý díl zvlášť ručně zavazbit. Tento způsob je ovšem časově náročný a neefektivní. V dnešním videu si ukážeme funkci, která nám zjednoduší a zefektivní naší práci. Vybereme součást, kterou chceme znovu použít, a z nabídky vybereme funkci kopírovat s vazbami. Objeví se nám dialogové okno funkce. V prvním kroku vidíme vybrané součásti. Klikneme na další a přesuneme se do druhého kroku. Zde můžeme vidět všechny vazby, které součást obsahuje. Vybereme nové entity pro vytvoření vazeb. Pokud se při výběru spleteme a vybereme špatnou entitu, můžeme náš výběr smazat a vybrat entitu jinou. Když máme vše vybrané, tak už jen potvrdíme. SolidWorks vytvoří kopírovaný díl a založí dílu vazby stejného typu, jako má součást původní. Můžeme vytvořit několik instancí, aniž bychom museli zavřít okno. Použitím této funkce nám odpadá nutnost vazbit každý díl zvlášť. Použití funkce kopírovat s vazbami je ten nejlepší způsob pro vkládání stejného dílu na různá místa v sestavě. Zrychlíme tím naši práci a ušetříme čas.